Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa a tohle video bude další chlapský haul. Už dlouho tady žádný chlapský haul nebyl. A protože jsem vám postovala na Instagramu, že pokud zvládnete dát 1000 lajků, což jste teda dali úplně na pohodu, takže bychom udělali i takový ten klasický zkoušecí, to znamená try on haul, tak tady na konci toho haulu uvidíte právě i to oblečení na mým muži. Tak a já už se teda vrhám na tady na ty moje nákupy chlapský čistě. Byli jsme nakupovat, koupili jsme toho poměrně hodně a dokonce to bylo na přání mýho muže z vlastní iniciativy, protože už některé věci opravdu nutně potřeboval a podotknul, že další rok nemusí nic nakupovat. No a uvidíte sami, že já nic nemám, kromě takových krásných dvou šátků, který mám z FNF, jeden mám takovejhle, druhý ještě barevnější, ty byly z výprodeje za 64, myslím, kolem 60 korun každý, takže paráda. Nevím, že každý to nemusí, ale já takový ten pin-up mám moc ráda. No, já začnu u první věci, která rozhodně teda nebude zkoušecí a vy už jste mi psali samozřejmě na Instagramu, jestli taky bude jako zkouška. Jsou to tady ty boxerky. Dá se říct, že skoro žádné věci, které tady jsou, nejsou z výprodeje, až myslím na dvoje kalhoty. A přesto ty ceny jsou velice, velice slušný. Já jsem přemýšlela, jestli vám mám dát čistě jenom to video prostě na sobě, ale zase byste o tom nic neviděli, takže vám asi nejdřív ty věci ukážu a pak uvidíte ty věci na postavě nebo to oblečení. První teda jsou takovýhle troje boxerky. My boxerky kupujeme poměrně často u FNFK. Obecně nakupujeme strašně rádi u FNFK. Myslím si, že ty ceny jsou tam opravdu výborný a může se tam oblíknout úplně každý, mají hezký věci, dobře šitý. Samozřejmě občas se tam taky najde nějaký hadr, to je bez diskuze. Tak, tohle to jsou taky ty klasický, bavlněný, úplně normální prostě boxerky. 329 troje, takže si myslím, že i velmi dobrá cena. Jsou takový melírovaný s klasickým takhle tím hořejškem, tak tomu asi nic úplně říkat nemusím. Dál tu mám trička, jsou 4. A oni měli zrovna nějakou akci, když jsme tam byli. Já jsem si tady někam připravila... Bezva. Aha, moment. Vysačky, to znamená ceny. Měli trička, který tyhle ty basic měly zrovna 2 za 239. Takže vlastně jsme koupili 4 trička a každý to tričko bylo za 239, znamená za necelých 120 korun, což je naprosto luxusní cena. První z nich jsou teda ve velikosti M všechny. A první z nich je takovýhle krásný mintový. Je to s takovým jako melírem, jemným a je opravdu moc hezký. Asi bych měla říct, že všechny trička jsou kulatý, protože můj Petr nesnáší trička do Včka z nějakého jako důvodu, že mu tady lezou klupy a tak. Takže prostě Včko mi se moc líbí, ale nemá je rád, takže prostě kulatý. Takže první klasický, rovný, uvidíte ho potom samozřejmě na postavě, zelený, nebo respektive takový to mátový, mintový, říkejte tomu, jak chcete. Druhý je červený, taktéž je malinko s melírem, vypadá takhle. Takhle. Má to docela takový ten pěkně šitý výstřih, to znamená úplně klasický jednoduchý tričko. Ale je jednoduchý, hezky šitý, samozřejmě bavlněný. A je jasný, že u tady těch basic kousků musíte počítat s tím, že vám nevydrží dílek třeba dvě sezóny, protože prostě to jsou věci, které když chcete, aby tam byla bavlna a aby vám byly příjemný na tělo, tak pokud tam není nějaká příměs těch umělých materiálů, tak nemůže vám tričko vydržet třeba, nevím, 10 let. Další je klasický takový to hodně sitě modrý. Vypadá takto. Takže další, modrá. Super ceny, to jsme fakt měli radost, protože trička jsme potřebovali. A poslední, žlutý. Krásná, taková banánová, žlutá. Takto, takto. Se budu snažit, aby jsme tady neseděli hodinu, takže dneska to zkusím vzít trošku rychlovkově. Tak, trička. Cenu jsem říkala. No a teď už asi jdeme na kalhoty. Ty vám zase ukážu asi spíš jenom v rychlosti, protože jinak nevím, jak to úplně ukazovat. Kupovali jsme několika tedy kalhoty, docela dost jich je, protože hlavně kalhoty byly ten problém, který jsme potřebovali vyřešit. Mám tady kalhoty typu chino straight a jsou to vlastně takový plátěný, ale moc hezký kalhoty, který se právě dají vzít naprosto bez problému i k saku, jako na neformálně.
Měli už teda v sobě pásek, samozřejmě ten pásek je takovej, berte ho z rezervou, je to takový ten obyč umělej pásek, ten se dá samozřejmě vyměnit. Jednoduchý kalhoty, vzadu takhle ty kapsičky jsou plátěny, takhle docela září trošku do švestkově, ale oni jsou takový hodně temně modrý. A straight znamená, že jsou klasicky rovný, to znamená klasicky rovná nohavice. Uvidíte sami, to asi nebudu okecávat a nevím, jestli si budu pamatovat, který ty kalhoty byly který. Včera jsem v tom měla naprostý jasno, dneska nevím, jestli si to pamatuju. Ale mám dojem, že zrovna tyhle ty stály 569. Fakt ty ceny jsou úžasný. Myslím si, že dát za kaloty 560, které jsou pěkný, plátěný, pohodlný, je skvělý. Pardon. Takže první kaloty. Další kaloty jsou světlý džíny, protože mi Petě má rád hlavně světlý džíny. Přestože jsme koupili jedné hodně tmavý, který on vlastně v podstatě vůbec nevyhledává. Ale protože dělá práci, která vyžaduje sem tam v oblek, ale i takový docela slušnější oblečení, tak chodí hodně často neformálně, ale v saku právě. Džíno, tričko, sako, to je jeho nejoblíbenější a nejčastější oblečení. Myslím do práce samozřejmě, ale v podstatě dá se říct na takový ten jako běžný čas, ale jinak si samozřejmě veme i kecky, triko a klasický džíny. Takže světlý džíny, to je prostě věc, kterou on miluje ze všeho nejvíc. Úplně světlý, ideálně bílý, úplně ty nejsvětlejší. Tady jsme koupili klasický džíny, který, tady už nemám žádnou cedulku, takže se musím podívat pak, který to jsou. Jsou to taky ty straight, to znamená rovný nohavice. Nemají jinak nic, nejsou nějak jako extra vybělovaný, nemají žádný vzory, prostě jsou úplně jednoduchý, uvidíte opět na postavě, je jako všechno. A pokud si dobře pamatuju, tak i tyhle ty džíny stály hodně podobně, to znamená buď 549 nebo nějak takhle. Mám tady, jo, to je bota, to nic, boty vám asi říkat nebudu. 549, tohle byly ty zlevněný, jo, tak tyhle stály 569 a tyhle ty stály 549, všechno je to hodně podobný, takže asi nějak ta cena, že jo, je to úplně jedno. A ještě k velikostem, běžně nosí Peťa, musím se jako po dostativu, 32 a 33 dílku, ale samozřejmě, že tady nejste vyloženě jako v shopu, kde mají super takový ty dílky, jako, nebo kde mají šířky, že jo, já nevím, 32, 33, 34 a pak takový ty dílky 30, 32, 34, znamená to prodloužená dílka nohavic. A mají taky prodlouženou dílku, což mě překvapilo, protože jsem byla na Zličíně a tam skoro žádný prodloužený dílky neměli, jemu skoro žádný běžný dílky nejsou. Ale ta velikost byla potřeba vzít o malinko větší, protože ať má třeba 32, někde 33, tak tady nám se dělá 34. Takže pokud chcete kupat vašemu muži, chlapovi, co já vím, příteli, tatínkovi, komukoliv, tak bych to asi radši zkusila, anebo bych si vzala metr, protože kdybyste vzali automaticky ty, co nosí, tak se bojím, že by mu byly menší. Ač musím říct, že FNF-ko velmi často má třeba u dámských velikostí spíš větší věci než menší věci. Ale tady bacha na tu velikost, jo? Takže pokud nosíte 32, tak spíš bych určitě volila tu větší, anebo ideálně vzít toho chlapa s sebou. I když zrovna tady hrozně kecám, bezvadný, super. No, i mistr tesář. My jsme totiž skoro všechny kalhoty brali 34-34. To vidíte tady. Ale zrovna tyhle džíny seděly dobře a jsou to 32-34, to znamená 32 v pase, 34 dílka. Takže ne všechny jsou tak, jak jsem říkala, dobře, beru zpět, ale u některých kalhot to tak je. Takže zkrátka je lepší si to vyzkoušet, protože ne všechny kalhoty potom, když máte 32, tak vám budou 32, že? To tady omílám úplně zbytečně. Tak další kalhoty, které mám, jsou právě ty tmavý džíny, který já musím říct, že taky úplně obzvlášť nemiluju, ale právě do té práce se skvěle hodí, protože pokud chcete být takový neformální, ale šik, tak ne vždycky se hodí světlý kalhoty. A ne vždycky se hodí právě ty světlý džíny, zatímco ty tmavý džíny vždycky evokují takovou společenštější formu těch kalhot. Takže jsme vzali úplně klasický tmavý, který jsou poměrně zajímavý jenom tím, že mají takový zvláštně ošitý kapsičky. Já musím říct, že se mi moc líbí. Zase, jak říkám, úplně klasický, rovný, jo, rovná nohavice. A takhle mají detail zajímavý na zadku. Zaprvé se mi docela líbí tohle a líbí se mi i takhle zvláštně obšívaný ty kapsy. Tady to má i tu malinkou kapsičku obšitou. Tohle je zrovna teda taky 32, 34.
Takže se to evidentně spíš teda týkalo asi těch klasických kalhot. Tak beru zpět. Malinko mě berete jako to, jo. A říkám, je potřeba si to zkusit. Takže džíny oboje máme 32-34 a ty kalhoty byly 34-34. Tam záleží vždycky na materiálu, na tom, jestli je elastické, jestli prostě jak různě jsou šitý a tak. Tak, tyhle ty džíny tmavý, z toho jsem měla radost, protože ty byly zlevněný. Pokud si dobře vzpomínám, ještě jedny tam pak máme zlevněný kalhoty. A tyhle ty stály 629 a byly zlevněný na 440, což je fajn, protože koupit džíny za 440 korun, to si myslím, že je super. No, takže džíny tmavý. Dále jdeme na poslední kalhoty z FNF, já tady pak budu mít ještě dvoje kalhoty z Chiba. Jsou to vlastně ty též jako ty tmavě modrý, jsem je mohla asi ukázat na začátku. Taky je to teda 34-34, ty byly taktéž z výprodeje. A jsou v takový zvláštní barvě, kterou, když jsem takhle jako vytáhla, říkám Peťo, vyhle, ty jsou jako super a jsou levný, co? To ne. A pak jsem je tak jako propašovala do kabinky, aby si je prostě Peťa zkusil. To už si vůbec na ně nespomněl, že je nechtěl. A fakt mu velmi dobře sedli. A zase je to taková super univerzální barva právě i do té práce. A je taková hodně zvláštní, je to jako lilková barva, to znamená taková hodně temně fialová, ale tady na té kameře mi přijde, že svítí hodně do fialová, oni jsou hodně tlumený. Třeba to bude potom vidět venku na kameře při zkoušení, uvidíte. Je to ten stejný střih, rovný střih, je to zase tyhle ty kalhoty Chino Straight. Vypadají takhle, kdyby se vás teda zajímala ten tip. A tyhle ty byly dokonce ve výprodeji za, jdu se dívat, tam, že mi to tady nevypadne. Ty byly z těch 549 na 317 korun, takže 3 kilíčka za takhle skvělý kalhoty. Není o čem. Zase klasický střih, pevný materiál, pevný páťáky, úplně ideální. Tak další kalhoty, vím, že to je trošku tím monotónní, asi tenhle ten hol, protože tady jsou jenom kalhoty a trička, nic zásadního. No a pak už to mám jenom dvě poslední věci z FNFka. První z nich jsou boty, které mi se tam totiž jedny moc líbily, jenže Peťa má místo nohou ploutve, nosí 640. Teď zrovna v těch sportovních jsme kopali ještě větší a 45 moje úplně výjimečně a zrovna mu výjimečně byla. Takže jsme koupili takovýhle krásný boty. Opět na takový neformální prostě k saku, k džínám nebo k jiným kalhotům. Jsou tmavě modrý, vypadají jako semišový, ale samozřejmě nejsou kožený za tu cenu, kterou se hned dozvíte, ale jsou šitý jako klasický boty. A jediný, co na nich je zajímavého, je podrážka, která je velmi zvláštní, protože ona je takováhle, až taková jako tenisková, bych řekla. A ty boty díky tomu mají takový zvláštní šmrn. Samozřejmě je to prosím vás věc velmi individuální, takže to, že nám se líbí, vám se vůbec nemusí líbit. A dokonce musím říct, že na první pohled jsem si říkala, já nevím to úplně, a pak když jsem je viděla na noci, říkám, jo, ty se mi fakt líbí, vypadají dobře. Takže jsou hodně zvláštní tím, že mají právě takhle tu podrážku. Takovýhle výrazný obšití a vypadají super právě i k saku, ale i k džínám nebo běžným kalhotům. A tyhle ty boty stály. Boty, tady někde měla tu cedulku, že jo? 629 korun. Paráda. Říkám, nejsou kožený, ale na takovýto běžný uchození, když nechcete nějaký zrovna teď okamžitě kupat kožený boty, tak si myslím, že jsou fajn. Tak, botičky a poslední věc, kterou tady mám, je úplně úžasný sako. Z toho máme teda hroznou radost, to jsme vůbec nešli kupovat. Ani boty jsme nešli kupovat, jo. Vlastně jsme šli kupovat jenom kalhoty. No. Krásný sako v takovýhle studený, krásný, světle modrý barvě. A u saka je to u nás úplně jako zázrak, že jsme pořídili, protože Petr nemá standardní jako postavu konfekční, respektive konfekční ano, ale vždycky prodloužené dílky. Takže my všechny saka musíme kupovat i samozřejmě teda obleky, kalhoty, všechno v prodloužené dílce. Oni tam měli prodloužené dílky sak, taky mají, ale bohužel až třeba od velikosti 54 tuším. Takže pokud jste štíhlejší, tak nemáte moc úplně šanci. Ne, od 54 asi ne, od tohle 54 bezva, takže asi od 650. Zkusili jsme ho jen tak jako, hele, uvidíme, jestli sedne a sedlo perfektně, takže musím říct, jako, že to je úplná náhoda, že to sako vůbec bylo, protože vždycky jsou krátké rukávy. Je krásný, je úplně skvělý na léto, tady se teda blbě ukazuje, ale zase ho samozřejmě uvidíte za chviličku v akci.
úplně klasický sako, takovýhlema krásnýma knoflíčkama, takže se dá vzít právě na takovou formálnější akci, ale samozřejmě není to na akci, kde musíte mít oblek, je to na takovou tu akci, kde vám stačí, když budete mít plátěný kalhoty, k tomu třeba tričko nebo košily a sako. Nebo budete mít klidně džíny, klidně i tenisky, jenom tričko a jenom sako, čistě jenom neformálně. Takže můžete ho vzít na různý způsoby. Já prostě nevím jak vy, ale já miluju chlapy, když nosí saka, jim saka strašně slušej. A každý chlap vypadá v saku úplně jinak a vypadá mnohem líp, protože mu to udělá ramena, udělá mu to takovou tu siluetu prostě toho pasu. Sako je prostě úžasný kousek oblečení a vůbec by chlapi měli nosit saka, tečka. Ale neznamená to, že musí chodit v obleku, že? Protože řada chlapů vůbec obleky nenosí, nesnáší, ale když pořídíte pohodlný sako, takovýhle, který je slaboučký, vzdušný, není vám v něm vedro, tak si myslím, že je úplně skvělý. Takhle vypadá vevnitř a je to teda 54, anglická 42. Takže takhle vypadá a sako teda, to si budu muset teď podívat, jestli vůbec, tady mám 7 s cenou. To nevím, jestli tady zůstala, protože jsem si ji vůbec nevšimla, ale mám dojem, že stálo, ty brďo, Peťo, tady není. Já mám dojem, že stálo 1200 nebo 1500. Nechci kecat, ale do 1500 určitě, takže 1200 nebo 1500 mohlo stát. Nevím, proč tady nemám cedovku, tu cedulku, možná jsme ji omylem vyhodili. Takže takhle nějak, prostě do 1500 si myslím, že to je dobrá cena za takhle pěkný sako. Jak říkám, uvidíte ho v akci, i když jenom jednou. Tak a jo, a to už máme vlastně všechno z FNFka, pak tady mám poslední dvě kaloty z Chiba, taky nebyly samozřejmě plánovaný, my jsme tam vlezli úplně kvůli něčemu jinému. A opět jsme byli v šoku, že mu vůbec sedla ta dílka, protože zase všechny kalhoty musím mít prodloužený. Tyhle mu skvěle sedly, takže jsem docela byla překvapená. A jsou to kalhoty, měly jenom tyhle ty dvoje, jsou neuvěřitelně pohodlný, jsou to úžasný pláťáky. A vzal se teda velikost větší, než nosí normálně, který mu právě sedly líp, takže tady pro změnu, když má 50, tak tohle jsou 52. A jsou to, počkejte, já vám ještě ukážu, taky jsou to Chino, ten typ, to jsou vlastně ty první dvoje, co byly z FNFka. A je to, vypadají takhle, a myslím si, že to byl ten týden pánská móda, nebo jak se to jmenovalo ten týden, jo? Takže pokud byste hledali třeba na e-shopu nebo někde jinde, tak vlastně takhle jsou oba ty obaly. Měly jenom tyhle dvě barvy, zelený a modrý. A vypadají úplně, úplně báječně. Tak, a jdu vám teda je ukázat. První, který se mi vlastně vůbec nelíbily, až když jsem je viděla na postavě, říkám, ty jsou super. Jsou takový zelený, ale jsou jako s podtónem takový do šeda, takže fakt je to velmi zajímavá zelená. Tady možná vypadají úplně šedivě. Klasický, úplně klasický, nic na nich není. Rovná nohavice, prostě klasika. Jsou takhle jakoby ve spod podšívaný, ale vypadají dobře, vypadají hezky na postavě. Peťa říkala, že jsou mu hrozně pohodlný, protože jsme ve finále vzali i ty modrý, když jsme zvažovali jako kerry. A tyhle kalhoty stály normálně 799, to znamená 800, a my jsme je měli za body, když máte takový ty zrnka, když je jich sbíráte, tak nás vyšly na 600, to znamená o 200 levnější, a protože máme zinek a zrnek asi tak několik tisíc, protože prostě ta nabídka mi připadá, že je hrozně jako malá za ty zrnka. Dřív bylo třeba, že jste si úplně za zrnka mohli něco vzít, teď už je to hrozně omezený, tak máme zrnek, tyjo, do aleluja. Takže jsme je vzali v oboje, protože každý vyšel na 600, což si myslím, že je taky velmi, velmi slušná cena. No a ty poslední kaloty jsou ty též teda modrý. Ty vypadají takhle, což je zase taková ale modrá, ale modrošedá. Taková chladná modrošedá barvička. Opět si myslím na jaro, léto, úplně skvělá barva, pokud mají vaši chlapi rádi takovýhle světlý kalhoty a obzvlášť pohodlný pláťáky. Takže to jsou další. No a vlastně už jsme na konci. Poslední věc, kterou tady mám, abych vám ukázala, jsou kopačky. Jsou to teda, nejsou to vyloženě kopačky, ale jsou to boty na umělou trávu. Ty jsme kupovali ve Sports Direct. V Letňanech, jo, v Letňanech jsme kupovali všechny, vlastně, ne, Chivo jsme kupovali na Černáku a boty a ten zbytek FNFku v Letňanech. Tak, jsou to takovýhle ploutvičky, docela velký, no jsou teda od Nike,
A jediný problém, který teda ten můj chlap měl, je, že on nesnáší takový ty zářivý, blejskavý, zelený, neonový, oranžový, růžový buty. Takže chtěl nějaký úplně univerzální, prostě na fotbálek, na umělou trávu, prostě nějaký jednoduchý, nemoc drahý boty. Tyhle musím říct, že jsou super lehký, já v něm asi nic jiného nemám co říct, protože jako moje nejsou. Nevím, jestli tady je, no je tady určitě velikost. Je to dokonce, to nás překvapilo taky ne, jako dost, že vlastně ty boty všechny byly hrozně malý, takže ve finále on má evropskou 47,5 a je to vlastně americká 13, anglická 12, jo, 47,5. Docela hnátička malinko, jako. Nebudem si nic říkat, že jo. No. Takže to jsou poslední boty a ty stále tuším kolem 1100, mi říkal Peťa. No, tak ty nebyly teda v akci, ale prostě je potřeboval, takže se koupili. No a to už asi všechno teda z tohohle holíku. Doufám, že se vám nákupy líbily, i když říkám, byly malinko monotónní, ale snad vám to nevadí, ono na ty chlapy úplně jako asi není jako nějak extra a on to není na takový ty hromady nápisů a tohle, takže to jsou fakt věci jako basicový, jednoduchý, který se dají dobře spolu kombinovat. A berte prosím potaz, že až uvidíte ty ukázky, tak tím, že to je haul a není to žádný lookbook, tak samozřejmě tam jsou ty věci jenom, co jsme koupili. Takže některé věci bych třeba možná i zkombinovala s něčím jiným, nebo bych třeba dala jenom bílý triko a k tomuto sako. Vlastně ke všem těm kalhotům, co jsme dneska koupili, bych dala tohleto nový sako. Ale tím, že jsme byli omezený hodně těma tričkama, že jsme neměli žádný klasický bílý, tak jsem nakonec to sako nechala jenom u jednoho kousku, protože mi to nebylo u dvou, myslím si, že u jednoho, protože už to bylo pak moc jako přebarvený a tak. Takže berte v potaz, že to je opravdu jenom z těchto věcí, co máme tady. Takže samozřejmě něčemu ani nebude třeba nosit ty boty. Jo, nebo tak, nebo no prostě víte. Tak, to je všechno z dnešního holu, já doufám, že se vám bude líbit, ukázka názorná a budu se těšit zase někdy příště a tohle už je moje i zároveň rozloučení, protože asi žádný závěr dělat nebudu. Budu tam jenom titulky prostě, no, tak nemusí být vždycky závěr. Mějte se hezky a těším se u dalšího videa. Pa, čau! You are the one for me. I look into your eyes and see the man I wanna be. You hold the key to my heart. You are the one for me. I need you right here by my side. I know you'll never let me down. I will take the first step, if you will take the next. Together we will make it happen, we will grow together. We will hold up our light, and our love will shine bright. Oh girl, I love you. And you take what you need, I don't care, 'cause you love me good. So love is not always fair, but any kind of love will do for me right now. Thank you.
felt like this. Oh, it feels so good. Never knew I could love like this girl. I want to share my love. You are the one for me. I love you so. Right now I'm missing you. It has been quite some time. I need to see you very soon. Right now I'm missing you. Can't wait to see the pretty face. You said you have been saving all your love for me. Right now I'm missing you. It has been quite some time. I need to see you very soon. Right now I'm missing you. Can't wait to see the pretty face. You said you have been saving all your love for me. Man, I wait.